Dne 7. března jsme si připomněli narození prvního prezidenta nového státu Republiky Československé Tomáše Garrigua Masaryka. Zástupci města uctili jeho památku položením kytičky na mostě přes řeku Vltavu, který nese jeho jméno. Tomáš Garrigua Masaryk vzešel ze skromných poměrů, ale svým nadáním se propracoval až k profesorské stolici na Karlově univerzitě. Jeho zájmy zasahovaly i do oblasti historie a politiky. Za prezidenta Československé republiky byl zvolen 14. listopadu v roce 1918.